Zdravím všechny pořadný, který si dívají na kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. V dnešním díle se vezmeme Azazela. Jak zvláštní. A budeme potřebovat samozřejmě do donationy. A víte co, vezmeme si Sacrificial Dagger. S Azazelem to stejně vždycky dáme. Takže je to celkem jedno. Tak, co tady máme? Hele, krásný duhobobek. A on to vezmu. Hýlne mě to? Asi ne. Tak. Máme 5 peněz. To je dobrý. Náhodný damage. Krása. Blestan. Hola, hola. Nekousej. Ani to neskoušej. Tak, co tady? Nemám stejně klíč. Ale mám bombu. To znamená křížek. Takže mám klíč. Tím pádem můžeme jít do další. Protože stejně, kdybych měl 7 penízků, tak bych to zkusil. Ale takhle to asi nemá moc smysl. Tak, Sacrificial Dagger nám dost pomohla. Hele. Takže máme tady někde něco? No, tady už stejně nic nejspíš nenajdem. Pokračujeme dál, uvidíme, co budeme mít tady ve zlaté místnosti, ale my tady máme nejvíc Sacrificial. No, Crust Roomu, ne? Sacrificial pryč! Děkuji. Moucha. Vošklivá. Hele, kam ty utíkáš, vrať se. Ty bouchneš, já vím. A ty jsi hnusně zelený. Ten už byl dost nedočkavý. Paralysis, dobře, tak na chvilinku stojíme na místě a nic neděláme. Hele, další klíč. Jo, tohle je v pohodě. Tak, to je velmi, velmi rychlý. A bezbolestný. A teď dostanu ránu. Ne, dobrý. Zlatá. Virus, poison touch. Když se nás někdo dotkne, tak dostane nějaký breberky a začne ho to trošičku žrát. Další klíč. Dobře, takže jdeme na druhou stranu a uvidíme, jestli tam bude obchod. Prd. A penízky. Půl srdce, úplně na nic. Bohužel teda. A ty se, že tady proč? Jo, čudu. Další křížkový šutr. Ach jo. Tak. To by mělo fungovat. Prosím. Je to tam. Máme 999. Splnili jsme to, co jsme chtěli. Teďkon už můžeme získat všechny předměty. Takže paráda. Já to už dohraju za Azazela s tím, že vezmeme příště už fakt doopravdy toho Isaaca a začnem se trošku o to pokoušet. Ne, že bychom se předtím o to nepokoušeli, jako, ale... Byl ubodán. No fab, ten se mi moc nechce brát. Super, goat head. Budeme mít po každý ďábelskou. My nemáme, to je škoda, že nemáme bombičky. Byly tam 3 nebo 2, nevím, to je jedno, hodně. A prostě nemohli jsme si žádný vzít. Tak, zase klíč. Oh, dead cat. Oh, port. Tady je obrovská škoda, že zrovna nemám Isaaca a nemám bombu, protože kdybych tohodle odbouch, tak on by mi dal vlastně první půlku klíče, s tím, že bych pak vyměnil 2 itemy z vlastně, dá se říct, andělský místnosti. Ale, bohužel, vezmeme se samozřejmě dead cat.
to jako... ten hodně skočil. To překvapil mě. Fear shot. Proč ne? Proč ne? No hlavně my můžeme úplně fakt možná i v klidu pak zkusit zabít toho anděla. Protože máme bomby. Tak. Už se mě bojíš, viď, ty tlouštíku. Víš, ale plivou teda krásně, ale... mohli mě zranit? Jim vůbec nedošlo. Vůbec jim to podle mě nedošlo. Ne? Půl srdce? Ten fear shot je hodně dobrý u Brimstoneu, protože většinou ho zasáhne a... Ježíš. Aha, tělíčko, když je fírnutý. Zlatá. No, tak z tohohle fakt nechci asi nic. Možná si vemu srdce. A to bude vše. Čekat. Ne, jdeme sem. Dark One. Ty utíkáš, proč utíkáš? Au ty, hajzle, už vím proč utíkáš. Se mě bojíš. Ne. Ne. Tak. Aha, máme další health up. Jdem do něj. Ahoj. Ty jsi fírnutý, ale furt do mě lezeš. Jsi docela čuňas. Co jsi to vysamonil? Nemám rád nic, co samoní, nic a nikoho. Ne. To jsem nečekal, že budu mít takový problémy. Popravdě ne. Fakt jsem to nečekal. No ale my jsme tady dostali, jo, 3 penízky. Ale, má srdíčko, tak to je v pohodě. Sice jsme dostali dost na hubu, ale to já asi přežiju. Tak, teďkonc bych se rád podíval do tajné místnosti. Je otázka, jestli bude tady, v tadylens. To se uvidí, já to doprojdu. A je tady každopádně challengeovka. Tu jako jo, tu já můžu. A jo. Oh, cricket's head. Damage nahoru. Oh, oj. Dostal instant v podstatě. A teď tady bude tady ta žížala. Ne, ne, žížalo. Tak, dobrý. Co dostanem? Srdce. No, asi celkem jenom. Zkusíme to tady. Mrmli. Tak donationu asi nebudem odbuchovat, to by byla asi blbost. Je otázka, co když bych teď donationu v podstatě jakoby vypráskal, jestli bych měl furt ty bonusy. Já myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Mě mi zajímalo, co je tohle. Ne, nechci. Nebudeme mít hold bombu, no. Tak. Nic, nic, nic. Můžeme v pohodě a v klidu pokračovat. Aha, hele, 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 hele. Já si myslím, že jsme na tom celkem dobře. Ne, dostal jsem ránu, zkusil jsem to. Tak. Ne, ne, jo, dobrý. Srdíčko jenom. To je jeden z nejhorších asi šutrů, co jsme mohli sebrat. Tak, srdíčko, nic extra. Pff, tady nic. Ne, neuhni. Ou, výborně, ano Fime, ty jsi bystrý. Až to hezký není.
Holy moucha mě zabila. Mluvnila mi, ty jo. On použijí dvě bombičky, jak jsem na krklej teda. No, tady máme klíč. Tak, co tady? Nic extra? Vůbec nic. Spíš nic, než nic extra. Ale, kde je? Mrzlinka! Tak, tady je zlatá... šupák. No, určitě je to lepší, než Bible. Tady nám jako doopravdy úplně na nic. Jako dobře, možná zabijeme maminku Biblí a to je tak nějak jako všechno. Myslím si, že šupák bude lepší. On to stih, on tam stih dojít, to je hajzl. Tak, jdem tam. Prachy, to se hodí. Moje. Dej to sem, máme 15 a větší šance na drop bombiček. Beru, to se mi líbí, máme jenom dvě. Tak, ohýnky necháme ohýnkama a jdeme. Ano, ohýnky. A jo. Tady to pěkný není teda. A mají dobrý ty zadky. Hele, prostě. Bombička, a už jsme u toho. A už jsou naše. Tak tam tajná není, dostali jsme nějakou pilulku, Pretty Fly. No já bych si přál, abys to hodil někam, ne sem. Ale sem někam. Oho. No jo. Je tam. Zlatobobek. Je nám teda jako na nic. Ale tak, proč by ne? Až najdeme obchod. Ne teď teda úplně, to už jsme našli. Kde je boss? Hele, tuhle místnost jsem někde už viděl. A nebylo to tak dávno. Ale to je ona. Co je tady? Jo. Penízek. Tak, jdeme na bose. Další tajnou asi hledat nebudu, může být na hrozně moc místech. Holo. Tak, hele, andělská další. Svatý grál. To je fakt pěkný. Hele, tápa lítání, ale... Tak, andílek dostává na čuňu. Máme kompletní klíč. To už je zkompletován. Takže můžeme jít pak na mega satana. Pro prču třeba. Aha, nebo taky ne. To se uvidí. Možná pro tu prču bych se tam na něj šel podívat. To je blbý, teď momentálně s ním. Tak, je. Tady zaktivoval mouchu. On šupák není špatný. V Rebirthu, jinak stojí teda úplně za nic, jo. Tak. Dobrý. Půjdeme tady nahoru. A není to křížek? Ne. Ježiš. Tady nic není? Že fakt nic? No fakt, že ne. Tady by mohla být třeba tajná nahoře. Mohla, nemusí tam být. Ne. Tak. Jdeme třeba nahoru. Tak šedivý šutrá nebyli křížkovej, tady nevidím. Ježiš. Ale kartička. The Card Against Humanity! Proč by ne? Tak, ty ohně necháme úplně v pohodě, v klidu, ať si dělají, co chtějí. A momentálně může být tajná jenom tady dole. Tak, já se podívám. Jo, tady může být, takže já to rovnou zkusím. Tak tady ne. Dobře, nahoře být nemůže, protože tam je z jedné strany nedostupná, nebo nepřístupná. Spíš nedostupná.
Ale ne, tady máme baletku. Můžeš skočit sem. Ne, ty jsi akorát nakrklej, viď? Dobrý vědět. Tak, tady jsou 4 lebky u sebe, zkusíme, co se z toho vyvrbí. 2 of Diamonds, to použijem klidně, Empress, ne. The card against humanity je super. Takhle zničíme fakt do zbobků. Je to samozřejmě zbytečný, je to dobrý, pokud bychom měli petrified poop, protože pak máme větší šanci na to, že budou padat věci právě z bobků. Takže jako teď je to spíš fakt jenom pro tu prču. Tak. Dobrý, tak tady to bude hodně smrdět, to jdu pryč. To mě ani nehne. No, peníze doopravdy řešit asi nemusíme, pokud tady nebude super greed. Není. PhD. A ještě Giant Spiders and Flies. Teď je velká škoda, že nemáme nic takovýho. Vem si PhD a my hned rovnou zjistíme, co je tohle. Blbost, Paralysis, tohle chci. A tohle taky. Vezmu si kartičku. Ale tohle je docela dobrý taky. Tak tady ne, tady je baterka, tu jako si nepotřebujem. Ještě si to doprohlídnem, za prvý zlatá místnost a za druhý vůbec nevím. Tady taky nemůže být tajná, tak kde? Výborně, mě to chtělo úplně odstranit, to odbouchlo. Tak. Aha. To je opravdu pěkný. Ale mě by zajímalo, kde je ta tajná. Tak já půjdu určitě se podívat sem. Aha, dobře, nestihl jsem. A, red patch. Už je to asi celkem jedno. A, baletky. To čumím, že mě netrefili teda, to fakt čumím. Klíčů máme dost, navíc máme zlatej. Woffer. Dobrý, dostáváme o polovinu méně damage, takže vždycky budeme dostávat za půl srdce. Tady jsou prachy a flat penny. Tady bych v podstatě mohl se takhle zraňovat. Hele, blood bag. A mít z toho klíče. Já se nechám asi flat penny, myslím si, že je to docela dobrý. Tak, teď může být tajná jak tady napravo, tak i nalevo, tak to zkusíme nalevo. A je tam. Máme tady super greeda s 25áčkem, který nám teda ale úplně na nic. Škoda, čekáme na Transcendence, která je právě v těchto tajnách. Tajnách, správně, je v těch tajnách. Jo, přesně, je v těch tajné. Oh. A je. On se zabil o ten oheň? To je ultra idiot. No nic, máme tady další. Ty vado, co se děje? Máme hrozně moc nedle. Dead Sea Scroll. Možná pro prču bych si ho mohl vzít. Proč ne? A jdem ho odbouchnu. My jsme z něj dostali truhličku. Samson's Lock. Ne, nechci tohle. A Dead Sea Scroll si možná nevemu. I když může tam být cokoliv, může tam být 4. No, aspoň bude prča. Tak, máme Dead Sea Scroll. Tajnou jsme našli, další hledat nebudem. Pokračujeme dál, nemusíme to asi moc zdržovat. Ale tak proč ne, je to zatím sranda. Tak jdeme sem, nejdem, bylo otevříno, pak nám zavřeli před nosem. Se můžeme dát bombu. Chom, chom, chom. Máme tady dost klíčku. Tak. Hele, my little unicorn. Tady, sem pojď. To je trotloň. Tak. Dobrý. Bez lítání by to bylo docela hnusný. Ten Dead Sea Scroll vždycky dám, když budu s něčím bojovat asi, aby to byla prča. A budu to mít samozřejmě nabitý.
Máme 20 klíčů. Teď jsem je všechny fírnul. Trojka. A víte co, mně je to jedno. Změna. Myslím, že se mění věci na piedestálech. Ale ruku do ohně bych teda za to doopravdy nedal. Tak, jeden zemřel. Chci dalšího pina taky zabít. Dobrý, další je mrtvý. A poslední. Tak, tady toho je, tady toho je. Tam byla zlatá, úplně jsem se na ní vykašlal, uznávám. Oh, Book of Revelations. Velká škoda, že je až teď. A já to zkusím. A co se použije? Proč se tam nenapíše? To je docela škoda. Mohli by psát, jaký efekt zrovna jako se použil. To by si myslím bylo lepší. No, ale bych věděl, co se stalo, že? Asi to nepotřebuju vědět, ale já bych to docela bral. Neplivej. A další klíč. My jsme v deptech, dvojčička. O, to je asi jedno. Já si mám tady bombu. Jo, aha, ono to mění věci na zemi. Mhm. Dobře. Dobře, to je vám rovně. Aj. Moucháčci. Netrefili mě. Jsem na sebe hrdý. Jak jsem to krásně zvládnul. Tak, arkáda. Ahoj. Ty mě budeš bavit dneska. Jo, nezapomeňte, máme PhD, jo, takže dostáváme víc peněz. Ale... Těch klíčů? To stane trochu moc? No hele, co to má? Luck up? Větší štěstí, takže větší šance na to, že něco vyhrajem. Dostali mouchu a dva klíče. No, viděl bych to tak na... Ještě chvilinku, pak je zabiju. Ale já bych rád bombičky získal nějaký. Takže... Jako jinak to není vůbec špatný zdroj, ani peněz, ani něčeho jiného. Jako... O! To je hezký, děkuji. Ale... Já bych fakt bombičky jako radši, ale to mi nedaj. Ale dávaj mi srdíčka, to je pěkný, jako... Ale stále bych raději fakt nějakou tu bombu, kterou mi ještě... Hele! Hele, skatole, je tam. Není. Byla tam moucha, která bez srdíčka. Nevím proč, mám pocit, že v tom Rebirthu všeobecně mi ubývají rychlejší prachy v té arkádě. Pokud zrovna je nevyhrávám. Dobrý, takže já si myslím, že nám to kašlem, nedal nám ještě jednou ani bombičku, takže to nebude mít nejspíš žádný smysl. Až se jednou na mě utrhne. To ty vole. Ne. Ukou se, ne. Uteč, ty se tak bál, že jsi si z toho vyprd. Tak. Hledám křížek. Nevidím křížek, taky nevidím. A taky nevidím, tak jdeme sem. Červená svíčka. Asi víte, co se stane. Pochopili jste to správně. Vezmeme si i bombičku, vezmeme si i tohle a klíč není potřeba. Tak, budeme mít takhle červenou svíčku krásně, která nám hrozně moc pomůže. Protože je to doopravdy... Pardon, omlouvám se, jsou tu bombičky. Jenom musíte vědět, kde hledat a nebejt jako já. Ale, ty by ses mi možná hodil. Protože nemám trinket. A kartičku Two of Clubs. To je dobrý. Ještě odbouchnu, tak si to použiju. Ne, myslím, že ne. A co je tohle? Hierophant.
To moc nepotřebujem, ale určitě si to nechám. Toho kamarádička na tom Blue Baby Soul fakt nepotřebujem. No tak. No a dost už, ale dej mi nějaký normální trinket, já nepotřebuju už klíče. No, mám to vzdát? Take your medicine, teď já mám PhD. Tak asi nic. Prosím. Ne. Já měl jednoduše kašle. Prosil jsem. Hele, karta. Hele, karta. Sun. To je dobrá. World. Tak sun je v podstatě world spolu s trochou damage. A kreditka. Výborně. Můžeme jít klidně do obchodu. A tam si můžeme koupit třeba klíč. Za nula. No, takže to je úplně nic. Stejně už jsme v posledním, takže je to jedno. Tak, dobře. Můžeme vyzkoušet tajnou. Byl bych rád, kdyby byla tady. A mám se jít úplně asi jít vyvenčit. Protože fakt mi řekli, že ne. Zkusíme to z téhle strany ještě. Ne, dobrá. Kde by mohla být? Ještě nahoře. Máme dost bomb. Tak, máme ji tady. 3 peněz, děkuju. Jste moc hodný. Tak, takže už nejspíš nic. Půjdeme na maminku. Tak je to. Vezmeme se samozřejmě Polaroid a máme tady ďábelskou. Oh, děkuji. Teď máme normální brimstone, povýšený damage a víte co? Já si ten už nevezmu možná. Ne, protože my můžeme na mega satana. S tímhle tím to bude mnohem jednodušší, než s nějakým pekelným nožem. Měl jsem si vzít toho Hierofanta, tak to snad nějak dám. Hlavně teď máme velkou damage. Vzali jsme si brimstone, do toho jsme si vzali sighty, takže to asi budeme dost za vodou díky tomu. Tak, tady byly ty křížky, ale musím tady je, tady je ten křížek. Boom, small rock. Větší damage, ale jsme pomalejší, což mě momentálně doopravdy nevadí. Tady ten křížek je hrozně blbě vidět. Ve bombě. Dobrý, nech toho, jo? Umři. Tak, prasknu. To je dobře. Tak, jsou to vždycky tyhle ty šutry. Au, kousně. Šmejďák. A tak nám je to jedno, nebo jedno nám to teda není, ale... Ale pilulka, speed up. Feromony. Já se nechám sám, abych věděl v katedrále, kam se mám dostavit. Balls of steel. To se mně líbí. Luck up. Balls of steel. A pretty fly. To bylo, musím říct, moc pěkný. Doopravdy hodně, doopravdy se mi to líbilo. Tak. Mě začínají strašně lchtat vlasy, protože a jednoduše, jak mám sluchátka, tak se mi tam prostě připletly do sluchátek vlasy a lezou mi do ucha. Super. Výborný příběh. Doufám, že jste si ho užili. Podřád doufám, že jo. A máme tady z kolekce, kterýho máme snad po druhý? Jsem zapomněl, co dělá, jak jsme dlouho neměli. Paní Duláka. Hele, zadek. Little Steve, můžeme si ho úplně v klidu vzít, co máme tady? Hřebík. Je to soul generátor, ale ne. Opravdu nechcem. Je to, myslím si, zbytečný. Jdeme na bose. Možná. Nemám rád tyhle portící šmejdy. Tak.
Ale proč ten klíč se objeví tam a ne dole? Co? Když nebudu mít lítání, tak budu nahraný. Ježiš. Dobrý, už to uteklo. Musím počkat, než zmizej. Protože stejně mě můžou trefit ksichti. Tak. Svištíme doopravdy rychle. Co budeme mít tady? Tady máme doopravdy normálně, regulárně, hovno. A ne jedno, jich tady. 1, 3, 5, no moc. Nechce se mi to počítat, přiznávám se. Tak. Rány dáváme furt slušný. Možná zbytečně velká místnost. Jdeme se podívat sem. Nevím, co tam bylo, ale zemřelo to. To je pro mě asi nejhlavnější. Prokličkoval jsem absolutně náhodně. Vůbec nechápu, jak se mi to povedlo. Konec. Tak, jdeme hledat zase šutr. Ne. Není. Jo, tady. Mějte, tady zase ve spod křížek. Tady. Vedle té bomby vpravo. Takže najít se to dá, ale musí se fakt hodně koukat. Má pryč. Tak, z něj jsme dostali klíč. A furt nám hrozně vypadává moc klíčů. Nevím, co se děje. Tak, jinak ještě další věc, co udělám, tak tady máte sít, kdybyste ho chtěli, protože jste to už několikrát chtěli a furt se mi ptali, proč vám ho neukazuju, tak ho tam máte. Pokud jste ho nemohli přečíst, tak si to pauzněte, myslím, že by vám to mělo pomoct. To beru. To bylo dobrý, se mně líbilo. Tak, máme tady katedrálu a co my uděláme? Použijeme kartičku The Sun. Puuu. Já jsem myslel, že už je to boss a on je to miniboss, potvora jedna. A možná miniboss bysme taky... Lopata, co by se stalo? Nic. Když použijete lopatu, to jsem třeba nevěděl, tak se nestane nic. Musím říct, že mě to opravdu překvapilo. Já jsem čekal, že vás to hodí třeba do erroru, nebo cokoliv podobného a ono ne. Tady máme toho minibose, kterýho bych chtěl zkusit, to bude ultrač, ne, super pride. Není ultra, to je super, dead cat, další? Jo, oni se vlastně nestekujou, tak proč jsem to bral? Myslím ohledně efektu na kočičku. Jinak samozřejmě životy, ty se stekujou. Abyste neřekli, že kecám blbosti. Tak to stejně kecám, ale zjevně to poslouchá pár lidí. To je hnusný. To bylo jasný, tak jsem musel dostat ťafu. Ne, on mi utek. Vrať se. Jo, to jde. Ne, dobrý. Ježišmarja, ty jsi blízko, ale kamaráde. Hotovo! Srdíčko, aha, to je nám na nic, takže pokračujeme do česty. Tak. Dobrý, tak co to tady máme? Laso, telepatie, teplatie, vybuchující střely. Nemáme pyromaniaka, to je škoda. To je fakt škoda. Vezmeme si určitě Infostation, protože když se nám dají ránu, vyletí velká moucha. Protože máme Big Hive. A já to zkusím. Tak. Jdeme rovnou na Mega Satana. Pro tu prču. Ahoj, ty jsi krásný. Ty už hoříš. Proč hoříš? Nehoř. Už jsi schytal první pecku. Že jsem rád. No tak.
Kdybys radši zemřel, uděláš mnohem líp. Tak. Být tady na té straně je celkem dobrý, protože zasáhnete mu i ruce. Ou, já jsem si tě nevšim, ale vážně vůbec. Jo, on už se zase skoval. Parchant. Práskneš, prásknu. Práskneme. Tak. Ještě by tady měli být všichni, ano, jsou. Tady máme sloťáka. Tak, máme tady padlýho anděla. Protože jsme ho rozmlátili předtím. Tak, jeden, na stejném místě se spawnul. To je samozřejmě moje blbost, bohužel. Nemlať. Dostal jsi to do držky. Tak, máme tady druhou fázi našeho oblíbeného bose. Který není vůbec zlý. Ale vůbec. Tady je super, že kdykoliv on mě trefí, tak prostě to schytá. Hele, hotovo! Megasatán trošičku zemřel, tím pádem už je to všechno super a teďkonc nás čeká v podstatě úplně normální item hunt, ale pozor, pozor, ještě musíme u toho udělat super meat boje. To je jeden z nejhorších achievů, co teď můžeme momentálně dělat. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste zhlídli tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila a uvidíme se samozřejmě u dalších dílů ze hry The Binding of Isaac Rebirth. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!